kecáme, co tam. On by neměl být vůbec, protože on má s tím očákem a s těma ledvinama. Jezdí každý. Ale pivo je dobrý. Pivo, no, jako... Je i zdravý. Je zdravý, já vím. No, já tam dvě černé pílové pivo a když nejvíc ty dvě štamprlátka jelčí na toho červeného, tak to je takový jako borůvka, tak. Polosladký. To nemá velkou silu. Jsem si dát vždycky na cestu, když jde odsaď. No, protože abych došel dom, tam do půl dědiny jdeme dva a tady potom jdu sám. On to má jako vidí daleko. To má pak přes celou ves, no, no. Ono se řekne dlouhý jak Bransouze a to je doopravdy jako dlouhý, jo. On člověku, když nic nebolí, tak jako to máš kousek, ale když jako prostě bolí o nohy nebo něco, tak jako to je dlouhý, no. Je to tak, no. Ale musím to vydržet, no, do té smrti. A kdy to bude? Tak jsme to slavili taky v hospodě. Jsem tam chlapům teda poručil, měli jsme tam obloženou misu, ne? A kdo to máme, to teď ty pískovy? Jo. A nějaký štamperlata, no, kafe, a pivo, no tak. Včera to oslavil s těma, s hasičama. Včera jsem zase, já si jako nejstarší hasič tam. A vůbec z celý dědiny nejstarších chlap. Už nejstarší občan děda? No. A jako z chlapů jo, chlapu. Ale z ženských ne. Nejstarší jsou tady ale dvě. Jedni ale 90. A ty Krpátkovce dědy ale 89. No. Tak Věta Skalova v té chaloupce, víš, ty drážní tam. No tak. A jinak v týdnu někam nejdu, akorát. Má slepice, on má holky nahoře, tam jsou slepice. Tak jako s holkama si dopoledne popovídá, víš. Jo, no tak. Jo, s těma si to má jako. To až bude zavedne. My sem dědo přijedeme ještě v úterý. Protože by se chtěli podívat, jak ta krajina tady vypadá. A aby se podívali na zahradu, aby se podívali na ten tvůj tenhle, tak by jsme sem přijeli potom v úterý. Za tebou. V pondělí. No, ne? Nebo v pondělí. Holky v úterý už musí obejít, to si psala, že? Přijďte. V pondělí a v úterý byste jeli? Ráno, dopoledne. Dopoledne, jo. Takže v pondělí bychom teda za tebou přijeli ještě, jo? Tak zavolej Věře a přijede taky.